na mém kanálu. Dneska si připomeneme starší hru, je to Cobra 11, Nitro. Asi se všichni divíte, proč zrovna tuhle tu hru. Hned vám to vysvětlím. Potřeboval jsem místo na disku, takže z toho důvodu jsem se rozhodl, že půjdu a promažu nějaký starší hry a soubory, které tam jsou a jsou nepotřebné. No a najednou jsem našel tuhletu srdcovku. Ty hlášky jejich poslouchejte. Toto oddělení zavalí hromada stížností. To je prostě paráda jako. A zkusíme... No jo, tak. Co kdybyste uhnuli? Jsem policajt. Cobru 11 jako takovou opravdu jsem sledoval pravidelně. Poslední dobou už ani ne, ty nový díly už se mi tak nelíbí jak ty starý, prostě tam chybí hromada jiných jakoby věcí. Dřív to bylo klasicky dělaný na... Tyjo, tak já, no viděli jste to, mám to chutí jít a sestavit a sebrat mu papíry. Pomyvel normálně do cesty. A teďka je to spíš už udělaný jakoby komerční, jenom z toho důvodu, protože dřív ty díly něco měly jakoby fakt do sebe. Dobrý, zvládli jsme to. Aji. No na to, že jsem to fakt nehrál, já nevím jak dlouho, tak jako docela dobrý. Nice. A jsme tam. A jak říkám, prostě už to není to, co to bývávalo, když to bylo ještě tamhle s André a podobně, tak jako ty díly měly něco fakt jakoby do sebe. Teď jsem si vzpomněl, když jsme tenkrát jeli taky po dálnici z Bernardovy hlavy, tak se stalo něco podobného. Nevím teda, jestli vás to bude zajímat, ale i tak vám to řeknu. Normálně jedem a měli jsme tam, já nevím, na tom tachometru asi 150 a najednou z ničeho nic nás předjede prostě tamhle bavorák, který prostě valil. Já říkám, no nechci se dohadovat, ale myslím si, že to auto za náma je policejní Passat, taky jsem se naštěstí neplet. Samozřejmě bych asi jel trošku jinak, no, zrovna něco podobného, takže se honili a tamhle po asi 10 kilometrech ho opravdu ušli a jakoby stopli, protože... No, tak teď si tomu dal. Tak co? Šajze. Byla to zajímavá prostě fakt honíčka, jako... Pojď, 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 tak. Oj. No, byl to mladý prostě kluk, myslel si, že když má takhle nabouchaný auto, že prostě může cokoliv a jak říkám, my jsme jeli cca fakt 150, max 160. No a to byla jenom mňum, žavá šára před náma jako a najednou byl fuč, jo, jako. Tak tohle se mi fakt nepovedlo teda. Hej. Chtěl jsem po ten kamion. Doufám, že máš kosti ze železa. No, asi jo, protože nikdy jsem neměl nic zlomenýho. No, tady je vlastně... Nedám ani nitro. No, jako opravdu...
je poznat, že tohle už jsem delší dobu nehrál. Yeah. A rychle. Přece nemůžu jít a prohrát, to by vypadalo blbě. Nějaká kolona. Já ho schválně takhle to a zkusím ho jako dokleštit. Tak. No, myslím si, teď. Škoda. Jo, dobře, já. Pojďte se sebou, ten blázen právě způsobil další nehodu. Jo. Teď ho trochu nechám popojet a vrazím do ní plný rychlosti a to by bylo, aby nebylo. No, tak. Výborně, ten magor už nedojde nikam. Jo, jak říkám, prostě lidi, je to taková fakt zajímavá hra, kolikrát i ten adrenalin z toho cítím, vidím se normálně sám za volantem, kdyby to šlo, někdy bych se takhle fakt sám jakoby projel rychle, ale no, zkusíme ještě tu nehodu, dám samozřejmě zase snadnou, protože jak vidíte, moje výkony herní nejsou takový, že bych mohl jít a hnedka z fleku to tamhle házet, v tom nejtěžším. Ale co není, může být, jako. Pokusíme se. Dojeď rychle na místo nehody, než se tam vybourají další auta. To bude krutý. Tak. Uj, co to bylo, pro boha. Bylo to opravdu nezbytné? No nezbytné to asi nebylo, no, ale... Simíre, víš jak, jako, potřebujeme nový autory, to znáš, ne, přece, jako. Se omlouvám za ty svoje připomínky a hlášky, ale prostě, jak říkám, v této hře, jako, já se vždycky jdu a odreaguju, jako. Uj, ajta! Dobrý hodiny. Mají se bude mě ještě co učit. No tak lidi, teda nevím, jestli to dáme jako. Byl bych rád, protože nechci před celým národem vypadat jak idiot, ale bohužel asi tak budu vypadat. Ježiš, musí zrovna teďka zatáčet, jo. Máme sirénu, tak ji zapneme. Třeba mi to pomůže, třeba. No, tak snad teď už to dám úplně levou zadní, ne, jako. Teď nějakej blbec normálně zahne zvedlejší a budu tam, ne? Oj, co jsem říkal? Bylo to opravdu nezbytné. No nemůžu přece jít a brzdit. Dopravní nehody, ne? Jo. Když se daří, tak se daří. Pěkně, dobře já. Ale jinak se nemusíte bát, jako. Yes! Jako opravdu lidi, ať k nevíře, ale já jsem to dal. Víte co, zkusím ještě teda jednu, jako.
Nechci to tak blbě říct, ale já si fakt připadám, jak kdybych ho mlád, jo. Ajajaj, pitomý pankáči, no tak to vím, že bylo takový docela krutý. No tak. Dokud jsem nažavený, tak musíme valit. Pankáči pitomí, zastavte jejich závody a dostaňte dřív do cíle. Ono se to dobře říká, ale hůř se to dělá. Jestli něco neuděláme, tak to do nikoho naberou a bude z toho ošklivá havárka. Sorry, že zapínám tu houkačku, ale prostě já potřebuji fakt projet jako dřív. A pankáči. Tady je zrovna jeden. No, třeba takhle by to taky šlo. Ty bláho, ty mají náskok lidi. No, hlavně, že tady kolegové jako hlídka je a neudělají s ním vůbec nic, no je to normální. Toto. No. Ti magoři jezdí jako ďáblové. No to jezdí, no já taky. Cítni, a má to. No a ještě jednoho dohonit. Jsem teda zvědavej opravdu na to, co mi napíšete normálně do komentářů. Protože, jak to říkám, jako tohle to je fakt stará hra, jakoby dobrá. Po případě budu i rád, když byste šli a napsali mi, co třeba vás zajímá, nebo jakou hru bych měl jít a udělat. Tak bych udělal, jak se říká, let's play. Jo, že bych to nakonec i dal. Tak tohle je jako lidi fakt hustý je to. Samozřejmě nejsem zaměřený jenom jakoby na hry nebo tohle, ale prostě hry mě baví. Dělám albumcik, takže není problém cokoliv. No, tak. Pokud neuděláme nějakou pitomost, no tady radši pomalejc, tak by to i mohlo klapnout. Jestli něco neuděláme, tak to do nikoho naberou a bude z toho ošklivá havárka. Ježišmarja, teď jedu, co mi síly stačí, ne? Tak tohle je špatný, lidi. To jsem opravdu nechtěl a už je mám zase víte kde. Takový náskok jsem měl, no jo no. Práce klapná, málo platná. Uf. Běž pryč. Jestli něco neuděláme, tak to do nikoho naberou a bude z toho ošklivá havárka. Já vím, že mám dokonce ještě někde i schovaný volant. Takže bych ho potom klidně i šel a vyndal. A ty klávesnici se fakt nehraje dobře. Uf. Tak nakonec to teda dám, no. Jo, takže tam jsme.
Jež. Takže super. No, pro dnešek to skončí, protože opravdu, jak říkám, volant je volant, klávesnice je klávesnice a hlavně další věc, která je, tak prostě mě to tak jakoby naburcovalo, jo, ohledně toho adrenalinu, že mám z toho chutí jít a sednout do auta a taky se projet, což prostě dělat nebudu, jo. Takže doufám, že video se vám líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak ho dejte taky, nezapomeňte mě odebírat a jak jsem říkal, napište mi normálně do komentáře, který hry by vás třeba i zajímaly. Tak se zatím opatrujte. Čau.